Ahoj, já bych vám chtěla touto formou odpovědět na ty otázky, které padly ve skupině a neměli jsme na ně čas. První dotaz tady byl od Niky, která v podstatě mluvila o tom, nebo psala, co s tím, když těm intuitivním věmům vlastně nevěří, že ta hlava to schazuje. Tuhle část my jsme probrali trochu včera, že právě kvůli tomuhle máme ty cvičení, aby hlava dostala důkazy, že to fakt funguje, a potom už jenom v podstatě té hlavě to přeprogramovávám, dávám jí novou informaci. Jo, pokud rozumíme tomu, jak funguje mozek, a ten funguje analogově na základě minulých zkušeností a on je používá stále dokola, dokud nějakým způsobem mu tu zkušenost nezměníme. Takže těmi cvičeními my jsme ji změnili. On tam dostává informaci, podívej se, tady to fakt funguje a odteď v podstatě tomu věřím. Tím to mám vyřešené a jenom posiluju tu důvěru, protože samozřejmě, že ta nedůvěra to velmi narušuje celý ten proces s tou intuicí. Já mám takový oblíbený přirovnání, že ta intuice je taková plachá laňka, se kterou my si vytváříme vztah. Ona ze začátku, tím, že třeba ji někdo dlouho nepoužíval nebo jí nevěnoval pozornost, je taková jako ostýchavá, nevěří tomu, už se moc nevyjadřuje. Ale tím, že my ji nasloucháme, vytváříme s ní právě ten trpělivý vztah, tak ona k nám začíná přistupovat blíže, lépe komunikovat, ty věmy jsou jasnější, jo? A častější samozřejmě. A ideálně se nám podaří i zaměřit, aby byly k věci, že nepotřebujeme to zahlcení. Takže Niky, tohle je odpověď pro tebe a posiluj se v tom a ty hlavě to přesně takhle vysvětli. Hele, dobře, měla jsi jinou zkušenost, která byla v podstatě na základě toho, co mi lidi řekli, že? Jak nás vychovávali ty rodiče. A teď už jsem dál a mám jinou zkušenost. Další dotaz tady je od Šárky a týkalo se to toho, kde jsme pracovali s tématem držení té naší energie, toho našeho záměru a pole, že pro ní je to těžké, že vlastně má neustále tu pozornost rozšířenou všude. Za prvý teda k tomuhle tématu se budeme dostávat ještě tento týden, takže nechci úplně všechno říkat dopředu, abych někoho neochudila, ale ano, Šárko, tréninkem se tohleto zlepšuje. Tím, když my máme tu pozornost na tom, co se děje s naší energií, kam míří naše myšlenky, tak na začátku je to třeba chvilku, ale postupně se tahle naše schopnost vylepšuje a je pro nás mnohem snazší ji udržet koncentrovanou. A protože tvým tématem je opravdu velmi silná intuice, velmi otevřené to pole, ty vrchní čakry, ale právě málo ukotvená do toho života, tak pro tebe tohle to bude velmi užitečné. A jenom vydrž. Je to jako, kdybych teď měla dělat kliky, tak udělám 1, 2, možná víc, nevím. Ale tím, když je budu dělat pravidelně, tak samozřejmě budu pak s mnohem větší lehkostí dosahovat mnohem vyšších výsledků. Je to úplně stejný i v rámci tématu toho, jak pracuji se svojí energií. Další téma, ještě tam bylo od Šárky, a teď možná jdu trošku na přeskáčku, ale zaznělo tam, co s tím, když mám tu schopnost, že ke mně přichází informace, že někdo umře. A možná zopakuju, aby to bylo jasnější. Je tam jedna část, že můžu opět svým cvikem, naladěním, vnitřním záměrem pracovat s tím, jestli tuhle schopnost chci nebo nechci, a třeba ji můžu i, řekněme, vypnout. Pokud by se tady to nedařilo, protože ne všechno nám jde hned, to je jasné, to je normální, tak pokud by se to nedařilo, tak tam je ta druhá část. Představte si, že jako to vím o nějakém cizím člověku, no asi k němu nepoběžím, jo, a neřeknu mu, jo, fakt si představte, že jdete po ulici a někdo k vám přiběhne a řekne, hele, ty umřeš, stane se ti to tak a tak za tak dlouhou dobu. No co ten člověk s tím chudák má dělat?
Jo, to není moudré. Pokud se to týká našich blížních, s kterými jsme v nějakém užším vztahu, tak opět bych nemluvila s tím člověkem přímo o smrti, protože mně to přijde jako velmi neetický. Ta druhá strana může dostat informaci, se kterou si vůbec není schopná poradit. Konec konců tu informaci mám já, ne ten člověk, o kterém to je. Já tam nemám jako úplně právo zasahovat do toho jeho příběhu. Takže s ním můžu promluvit o zdravém životním stylu, jestli je spokojený, jestli by chtěl třeba něco ve svém životě změnit. A to jsou ty drobnosti, které pak můžou, když ten člověk si to vezme k srdci, směřovat někam jinam. Ale taky nemusí. V těch příbězích jsem opravdu viděla vícero lidí, duší, kde to bylo nalajnované, že to končí takhle. Protože ten svět nejsme jenom my a není to jenom ten život. A ta zkušenost smrti má velký dopad i na ty lidi kolem toho člověka. A opět nehrála bych si úplně na Boha. Takže můžu tu informaci ve většině případů nechávat procházet kolem sebe, tak jakože potkám tady strom, tamhle potkám zajíčka, prostě to tam jako je. A případně pokud se to týká mých bližních, tak můžu nahodit řeč směrem ke zlepšení kvality života toho člověka. To je vždy přínosný, to je přínosný pro všechny. A zároveň bych si pořád zvědomovala, když chodí ta informace mně, tak jak já to mám s tou svojí smrtelností a jak já to mám s tím svým naplněným životem. Někdy ta informace, nebo na mě to tak vždycky zapůsobilo, je, že si musím zeptat sama sebe, a co ty, Adél, jak žiješ? Jsi spokojená? Žiješ v souladu sama se sebou? A nebo něco třeba odkládáš, vyhýbáš se tomu, nechceš to řešit, ale už v tom nejsi spokojená. Takže se na to dá podívat i takhle a brát si tam z toho tu část pro mě. Tak, tím se dostáváme k dalšímu dotazu. Vidím, že Šárka jich tady má hodně, takových specifických. Ještě, protože jsme rozebírali ten záměr duše a vlastně i ta smrt s tím lehce souvisí, s tím, že občas máme intuitivní věmy, které se týkají naší budoucnosti, o tom, jestli jako se tou cestou vydat. Jo, že tam třeba intuice, Janička dávala skvělý příklad, intuice řve, na cestě zpátky bude problém, něco se tam děje, prostě intuice podává informaci, poplach, tady je něco, co je nějakým způsobem ohrožující. My tuhle informaci přijmeme a mně se moc líbilo, třeba ten příklad Janičky je velmi konkrétní, takže ho tady uvedu celý. Přijala tu informaci a ptala se svýho těla, přežijem to, je to bezpečný? A tělo říká, jo, přežijem to. V ten okamžik v podstatě tam nemusím už tolik plašit, že jo, protože už nejde o život. A pak tam má ještě ten dotaz na to vyšší já. Potřebujeme tuto zkušenost? Jestli je to něco, když ta intuice tu informaci poslala, který se mám vyhnout, anebo je to něco, co opravdu potřebuju projít. A když tam je ta informace, ano, potřebuju tuto zkušenost, tak můžu do té situace vstupovat. I když ta intuice mi říká, hele, tady pozor, tak to vlastně není špatně. Že jo? To si představte, že jsem na výletě a je tam nějaký kluský, kamenitý úsek, kde je třeba vysoký riziko, že bych se tam mohla zranit. A já jenom díky tomu, že to vím, pozor, tady je to nebezpečný, tak zvýším tu svoji pozornost, tak abych tím prošla hladce. A zase je tam na místě taková ta zpětná vazba k sobě. Co mně se tady v tom děje, co já si tady potřebuji ještě doutříbit. A zase na vás, opravdu to vnímám jako velmi individuální, jak bych to řekla, svobodu si rozhodnout, co chci v těch věmech mít a co ne.
Jestli tyhle ty věmy si budu říkat, tak tohle to nepotřebuju, anebo jestli si s nima zase popracuju, co mně se tam děje. Že mám i větší pozornost k tomu, nejenom k tomu nebezpečí, který je vnější, ale i k tomu vnitřnímu procesu. Protože taky bych tím mohla prosvištět a neuvědomit si spoustu věcí. Takže na to navazuje, nebo s tím souvisí ten dotaz těch záměrů té duše, kdy jsou udělané určitý dohody s určitými lidmi, s určitými partnery, na to, že nás mají něco naučit, že vlastně my s nimi neprožíváme jenom to hezký, ale prožíváme i nějaké ztráty, bolesti a jestli nutně toho člověka potřebuju poznat. Řekněme, že vycházím tady ze svojí zkušenosti, já bych tady to nepředkládala vám jako jediný správný názor, spíš si můžete vyslechnout tu moji zkušenost a udělat si, zapracovat si do té vaší zkušenosti, jak potřebujete, jak vám bude přínosná. Ale vnímám to tak, že ta cesta té duše a ten, řekněme, plán a ty dohody s těma nějakýma dalšíma lidma a dušema je nastavená na, řekněme, očekávaný vývoj. Že to je takový, jako že my máme nějakou formu, která je daná. Ale my ji můžeme přerůst. My tam máme jakoby nadstavby ještě, jo. Takže já můžu, tím, že jdu do té nadstavby, tak na té úrovni základní mám tady domluvený, že potřebuju znovu potkat tady toho člověka, který otestuje moji sebehodnotu. Ale když já mezi tím sobě to vnitřně to téma fakt jako zpracuju, udělám si tam ty, jak bych to řekla, vypořádávací techniky, jako když si vypořádám to téma, jak s tou minulostí, tak s těma svýma vnitřníma bolestma a zraněníma, který nemůžu přeskočit. A opravdu se mi podaří už pracovat nad tím, že to je přijatý, tak já už potom přece tady z té úrovně ho nepotřebuju. A běží scénář číslo 2 pro situaci, udělala jsem tento krok. Jo? Pro mě budoucnost není jedna. Je tam mnoho variant těch budoucností. A když něco změním, přehodí mě to na jinou kolej, na jinou vrstvu té budoucnosti, kde jsou domluveny jiné ty věci. A myslím si, že ten systém je jako promakanější, že to není závislý 1:1, jako že by ty druhý duši chyběla tahle ta zkušenost, protože ona si to doodžije zase jinde. A nebo se setkáme vlastně, že celý ten vztah a celý to uvědomění, kvůli kterému my jsme ho měli mít, proběhne mnohem rychleji. Třeba i tím, vlastně i to je vztah, jo, že tady něco začne a já nepotřebuju 10 let na to, abych došla ke konci k tomu, že s tímto člověkem a za těchto podmínek ne. A můžeme si to říct během 10 minut. A je to stejně efektivní. Tam jde o to poznání. A já tím zase říkám, že každý máme svoje dno, na kterým děláme ty kroky ke změně, takový ty okamžiky, ty vnitřní transformace, ale je na každém, jak hluboko potřebuje spadnout. Kde to už začne jeho tlačit natolik, že začne jednat. Takže já můžu v tom vztahu reagovat na jemnou nerovnováhu a řešit to na té úrovni, anebo si to nechám spadnout do té opravdu hluboké nerovnováhy, kde už to prožívám velmi fyzicky, velmi bolestivě a teprve to je ten moment, kdy jsem ochotná se tomu postavit, protože když mluvíme o té vnitřní transformaci a o tom učení, to nejsou jednoduchý procesy, že mám najednou začít dělat něco jinak, že najednou tady mám vyjít třeba se srdcem na dlani. My tam zatím máme ty strachy, aby se mi něco nestalo, aby mě někdo nezradil, abych zase nezažila to zklamání. To tam je. A já v jednu chvíli se musím jenom nadechnout a říct, jdu do toho. A když se to stane, tak si s tím poradím. Protože už mám tu zkušenost, už se mám natolik ráda, No, anebo zjistím, že jsem si myslela, že se mám ráda a že ještě tak daleko nejsem, protože najednou jsem se odklonila, ani jsem se nevšimla kam. To je život. To je v pořádku. Není to o tom, že to musíme dělat všechno na první dobrou. Takže si nemyslím, že musíme projít ty vztahy.
úplně naplno, že někdy to vlastně se odehraje. Někdy se to, co je domluvené mezi těmi dušema, odehraje prostě v 1 sekundě. A je to ono. Změní nás to. A o to jde. O to naše poznání v tom. Takže to je můj názor, můj pohled na to. Jo. No a to je asi, tady koukám do těch svých poznámeček, co jsem tady měla k těm vašim dotazům. Se mi prolínal vlastně dotaz od Čárky a dotaz od Jany, který tam byl ještě, že ty věmy přichází vlastně z těch 3 úrovní, z úrovně intuice, z úrovně vyššího já, jako naší duše, a z úrovně těla. A v podstatě, tak jak můžeme vnímat, že každý ten signál přichází z toho jiný úrovně, z jiný dimenze toho bytí, tak je to, že se na tu jednu klíčovou oblast díváme z těch 3 různých úhlů. A to mi poskytuje krásný plastický obraz. Krásně mě to jako v tom vede dál. S tím, že samozřejmě ta cesta té duše, ten pohled, já tam vnímám jako ten zásadní, ten nadřazený, ten, který neobejdu. Je potřeba vlastně neustále odkládat to svoje ego, ale ne do rozplynutí, jo? My ho zase tady jako v tom hmotném životě potřebujeme, ale někdy potřebujeme pochopit, že ten náš příběh není jenom náš, že my jsme součástí nějakého většího celku a ten celek je součástí ještě většího celku. A ty příběhy jsou rozlezlý nejenom v tomhle našem jednom životě a v jedné rodině, ale na mnoha dalších úrovních. Všechno to je provázané, takže to není jenom o mě, a to se třeba budu bavit i o té smrti, jo? Protože pokud tam je, i třeba v mém poli, že bych měla nějak tragicky umřít, předčasně umřít, tak ono to ovlivní ty lidi kolem mě. Ten příběh je utkaný mnohem složitěji. A má to dopady na ty lidi kolem nás. A volbu máme do té míry, do jaký ji máme, no? Co jde ovlivnit, to ovlivňuju, co ovlivnit nejde, to přijímám. A pořád se snažím mezi tím velmi citlivě rozlišovat, v který té fázi jsem, co je pro mě nejužitečnější v tom bodu a kde jsem nejvíc pravdivá. To je takový slovo opět tak zprofanovaný, ale neznám výstižnější, kde jsem pravdivá k sobě, kde žiju nejvíc v souladu, že vím, to je ono. A když žiju tak, že to je ono, tak je to ono. A když cítím, že to není ono, že jsem někde jako křivě, že jsem vychýlená, tak potom je na mě, abych s tím pohnula v rámci svých možností, svých schopností. A není to zase, že bych si řekla, že jsem špatně, protože i to, že jsem mimo, je součást toho mýho příběhu. Jo, jako zkuste si to navnímat, jak je to fakt propojený, propracovaný, multidimenzionální. A nezapomeňte u tohoto směřovat, jsem tady na zemi. Tady mám teď jeden konkrétní život a on nese nějaké konkrétní poselství, poslání. A něco, co jsme si potřebovali jako zažít. Zkuste to žít. Bez hodnocení, dobře, špatně. Tak nejlépe a pravdivěji, jak umíte. A nebojte se posilovat ty své schopnosti, usměrňovat je. Procházet je skrze srdce. Vlastně to celé, o čem mluvíme, pro mě to není jako ta intuice, když by byla jenom odpojená, jenom ty vrchní čakry, jenom to napojení, tak to vlastně je to ulítnutí. A já místo toho tady chci žít tady na zemi. Takže potřebuji tyhle ty světy neustále propojovat a na to je moje srdce to nejlepší centrum, kudy to můžu vzít. S láskou k sobě, s láskou k životu, s láskou k životu tady na zemi. Mějte se krásně a těším se dál v Kultivuj své dary a intuici. Ahoj.